Prima uvádí epizodu z české pohádky, hlavních rolích Radek Tuma, Šipán Tuma, Lucie Kapková, Jiří Tuma mladší, čtyř lístek. Duch není na houby. Houby moc nerostou, je velké sucho. Tu bude tak na malou smaženici. Tady. To bude tak malou smaženici, jo? Ne. Aspoň na tři lžíce smaženice. Miluju. Ahoj, Pipinko, máme jen pár hůb. Tady. Ty z nich určitě něco vykoupíš. No jo, něco dočtu kapitolu. Tu neznám, je to napínavý. Jasně. My zatím dáme houby do kuchyně. Odpočíneme si, byla to fuška. Prdy. Já se tolik bála. Petra běžela za jícím, já za ní. Pak už si nenašla cestu zpátky, viď? Taky ta bouřka. Vyvedeme tě z lesa. A ty nám ukážeš, kde bydlíš. Tati, mami. Moc vám děkujeme, to se vám povedlo. Hlavně hlavní zásluh má náš duch. Raději mlčí tomu, mlč by stejně neuvěřili. Je, koukejte, taková úroda. Mňam, z toho bude kotel kulejdy. Tady, víš. Tady. Ale kde se to tu vzalo? Je tu nějaký zkaz? Přečti jo. Za vaši pomoc přijměte něco z darů lesa. Váš duch, PS. Příště už mě uvidí všichni. Udělat táborák byl výborný nápad. Klidně si můžeš přidat. Ta Gulajda je famózní. Ty jsi říkal, že je na houby a přitom je užitečný. Zeptáme se ho. Kde rostou a ráno vyrazí. Napíšu o tobě pokračování. Nám je ta scéna Štěpán Tuma. Hrají Lucie Kovková, Radek Tuma, Jiří Tuma mlčí, Štěpán Tuma, Jiří Lábus, Terezie Burgová, Jiří Křemeňák, Jan Vondráček, Bára Kašáková, Petr Rychlý a další. Hudba Jaroslav Uhlíř, kamera Václav Sejskal, výtvarník Jaroslav Němeček, režie Jiří Tuma. Verbla FTV Prima 2024. Tak,